Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Už je to druhé video na můj channel a dneska si ukážeme kouzlo ďáblův výtah, takže jdeme na to. Mám tady dohromady 8 karet, mám tady v pořadí 2, 3, 4, 5 a pak tady mám Queenu, Janka. A já z tyto karty vlastně jakoby seřadím. A tady mám jeden ten paklíček, tak tady mám ten druhý, ten si tady podložím. Tak, můžete vidět, že tady mám pouze 4 karty, 1, 2, 3, 4 karty. Tak ty si dám, teď si vyložím 3 karty. A to znamená, že v ruce nás byla jenom 1 karta a to je 2. Tu si položím na paklíček, ale protože to byla 2, tak si ji dám na druhé místo. Tak, teď dám magické kouzlo. A 2 se nám přesunula nahoru. Takže si tady odložíme. Totéž další. Tady máme druhou kartu, ale protože víme, že je to 3, si ji dáme na 3. pozici. Tak udělám magické kouzlo. A 3 se nám přesunula nahoru. Tak. A tady máme 3. kartu jakoby, ale víme, že je to 4, tak si ji dáme na 4. pozici v balíčku. Dáme magické kouzlo opět. A 4 se nám přesunula nahoru. No a teď už nám zbývá jenom poslední karta. A to je teda 5. A protože tady máme 1, 2, 3, 4 karty, tak si 5. kartu, čímž je 5, dám na 5. pozici, úplně rozpad. Dělám magické gesto a karta se nám ze spoda přesunula nahoru. Tak, tady mám Queena, jak to bylo v pořadí na začátku. A tadyhle mám tady takhle 2, 3, 4 a 5. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte určitě like, a nebylo tak dislike určitě, dejte odběr. My se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čus.